přeji vám pěkný den. Pojďme se po nějakém čase podívat zase na náš tradingový účet, na účet akciového tradingu. Pár věcí se tam změnilo, my jsme se neslyšeli zhruba asi tři týdny. Já se snažím vám zbytečně necpat do hlavy věci, které nejsou podstatné, které jsou zbytečné, které jsou prostě jenom nějakýma názorama že je to velmi populární <laughs> mít neustále na všechno názor, ale mezi, mezi youtuberama, já se za youtubera nepovažuju, prostě docela jednoduše tohle beru jako svůj tradingový deník a jsou tady prostě fakta, tak, jak ty věci probíhají. Nám se tam podařilo vlastně vytvořit dneska zisk. Bylo to vlastně, je to tento zisk, to znamená, že jsme prodali Uber Technologies, prodali jsme to někdy v 15.45, teď je zhruba nějakých, nějakých 6 hodin, to znamená během odpoledne. A prodali jsme jako všechny ty akcie, které jsme koupili, to znamená, že ten zisk tam byl tradičně, tak jak si pro něj zhruba chodím, prozatím asi tak těch tisíc dolarů, tisíc to. Pokud to vynásobím 22, což je aktuální kurz vůči dolarů a odečtu si 15%, tak jsem na 20 000 korunách. Těch 20 000 korun je pro mě prostě zajímavých, je to taková jako první zajímavá kulatá částka pro ten trading, kde jsem ochoten se tím nějakou formou zabývat. Když se, podíváme, když se podíváme na ten trade, tak my ho tady máme ještě pořád vyznačený, což je takový, myslím, docela přehledný a takový pěkně fair. Takže byla bylo to vlastně Uh, jestli si vzpomínáte, byla to ta architektura toho, že, že se nacházíme v uh, vlastně dolů směřujícím kanále, kde tady vlastně máme stále nižší a nižší hajka a stejně tak louka. A mně se zalíbil tento odraz. Uh, jak vidíte, pojďme si to přiblížit, jo. tady je to fakt jako moc hezký, co tam ten trh nabít. Tahle ta svíčka byla hrozně důležitá. Já tomu říkám, že ten trh takzvaně jako si předpíchl jako tu svoji cestu. Jo. Takže uh, Někdy toto je bráno jako, jako pin, který vlastně velí, že ten trh půjde naopak, ale velmi často spíš jako říká. Jako já si ještě tudy jako půjdu chvilku, a potom teda nějakým způsobem třeba se můžu snažit o nějakou korekci nebo o, o obrat toho trendu. Tady se to hodně pěkně nabízelo, a fakticky já jsem nakupoval na úrovni 30. Vystupoval jsem, chodím si zhruba po těch, pro těch 20%, takže jsem vystupoval nějakých 36, 36, 60, myslím, že bylo to tak nějak asi. 36, 59, teda úplně přesně. Takže úspěch, pokud to někoho zaujalo, a někdo v tom byl taky, tak blahopřeju. Každopádně blahopřeju u sobě, já mám z toho radost. A jinak my si teda už můžeme dát pryč vlastně toto, co jsme se tady naplánovali, to už to bylo realizováno. No a my se vždycky musíme trošičku dívat i na ten kontext, to znamená, my jsme teďka v takovém, jak vidíte, tady vlastně už nějaký jako čtvrtý týden se ty trhy snaží se zvedat nahoru, nebo třetí teda určitě. Kdyby vlastně nám tady měla fungovat ta technická analýza, tak jak, tak jak prostě si, si, přejeme, aby fungovala, tak by jsme vlastně se zřejmě zastavili, zarazili někde znovu jako v těchto, těch, v prostorách. A zřejmě bychom jako po nějakém okorávání tady, nebo třeba i nějakým takovým výstřelům tady k těm třeba 40, které jsou takový hodně efektní, tak bychom se znovu začali vracet zpátky. A to by mě zajímalo, takže tam já si budu čekat, já nejsem šortař, nebudu to šortovat, ale tady takový jako třeba pěkný dvojitý dno, dejme tomu, že, bychom si takhle i spadli s nějakým takovým jako mezi swingem, tak tady bych už jako se toho znovu chtěl účastnit. Tady samozřejmě jako ten prostor potom jako k tomu kanálu, respektive k horní linii toho kanálu, není až tak obrovský, ale to budeme řešit, až tam dojdeme. Jo, teďka, teďka tam prostě nejsme, tak, takže prostě nemá smysl se tím zabírat. Jinak jako můžeme vidět, jak jako krásně ten trh jako funguje. Jo? Že on si vždycky prostě tak, tak, takhle jako, jako, vyhypuje nahoru, tady si vyhajpuje nahoru, tady to bylo hodně rychlý, hodně rychlý, ale kdo to chytil, tak to mohl být, vyhajpuje nahoru a tady se to vlastně znovu povedlo. Já se domnívám, že ještě kousek půjdem, Že, že prostě tenhle ten prostor ještě můžeme klidně vyplňovat. S konstí, tady bych i jako technický obchodník se docela rád díval na ten fundament. My v pátek máme non-farm payrolls, to znamená zaměstnanost v, vlastně v nezemědělském sektoru v Americe, což je jako poměrně dost jako důležitý, to jsou důležitý data. A nebylo by od věci, kdyby buď nás to jako vystřelilo nahoru, anebo naopak nás to jako sestřelilo dolů. Samozřejmě ne, ne v téhleté intenzitě, protože jsme tady prostě na týdenním grafu, ale rozhodně bychom tím jako mohli začít. Jo. To znamená jinými slovy, že by mě vůbec jako nepřekvapilo, kdyby ten trh jako se ještě nějakým způsobem do konce týdne jako snažil nahoru a potom, potom, prostě jako slítnul dolů. Bylo by to pěkný. mě, by to, mě by to těšilo. I když na tom druhém účtu, mimochodem, nevím, jestli to víte, možná jsem to neříkal, kde vlastně obchoduju ty dlouhodobě ty akcie, tak Uber držím taky a tam, tam moje nákupní cena je, je vlastně 40, jo? takže vlastně já teprve teď se dostávám jako zpátky, ale je mi to úplně jedno, protože vlastně já si tady jako pracuju s nějakým třeba kulatým dnem nebo, nebo, nebo dvojitým dnem nebo trojitým dnem nebo čímkoliv, takže já si potom jako spíš jako myslím na takový daleko, daleko jako vyšší mety až někam k all-time high a, a možná ještě dál. Takže na tom, na tom dlouhodobém účtu to budu držet určitě dlouho a tam je mi to v podstatě jedno. A to je, jak už jsem párkrát říkal, kouzlo vlastně těch těch mých tradeů, že jsou to dva oddělení účty, je to stejná akcie, jednou ji držím na dlouho, jednou na krátko a prostě je to taková hra. Takže tady by mě třeba bavilo, kdyby, se, kdyby jsme se třeba podrželi tohohle ramínka, kdyby jsme to tady jako někam zkusili, potom jsme opadli, tady by jsme to rameno si vytvořili, tady bychom měli tu hlavu a tady už bychom třeba definitivně opustili ten kanál a, a začali bychom nějakou formou stoupat. Jo? I, I, to je jako docela hezký scénář v případě, že by uh, byl sentiment pozitivní. V případě, že bude negativní, tak uh, jako není prostě problém, abychom si vyklesali někam k tomu dvojitýmu dnu, kde bych se docela rád znovu chytal, anebo třeba ještě o kousek níž. Můžeme, můžeme, prostě se odrážet až někde tady, nebo dokonce až někde tady, protože vlastně tady máme nějaký all time low, to znamená, že tohle by byl jako velice, velice pěkný nákup na těch 20. A znovu bych hrál prostě s tím, s tím trhem ten ping to znamená znovu bych to, bych si šel třeba ke 30, jo, nákup na 20. velmi pěkný. Takže uvidíme. Tohle je tenhle ten obchod, který vyšel a je ziskový. Co se, týče, co se týče, dalších věcí, tak my jsme tam vlastně, jenom se chci vrátit tomu Central Puerto, kde jsme vlastně obchodovali. Mimochodem tenhle ten obchod trval 25 dní. Ten předchozí obchod trval 20, 20 dní. Jo? Takže zatím to máme tak jako pěkně, že vlastně každý měsíc nám jako nějaký obchod vyjde, což je fajn. Uh, a jinak tady vlastně na tom Central Puertu připomenu, že to byla taková ta rostomilá banalita, že my jsme si nastoupili, nastoupili, do toho vrcholu, potom jsme tady měli tuhle tu bedínku a <laughs> snažili jsme se teda se vytáhnout k tomu druhému vrcholu, což byl vlastně ten trade. A já jsem teďka v pozici, že by mě jako bavilo, kdyby jsme prostě opadali, kdyby jsme okorali zpátky, minimálně k těm, k těm, třem, možná spíš třeba klidně 2,9, něco na ten způsob. Jo. A tady zase teda bych bohužel tomu musel dát ten čas, protože tady, tady je ten, ten, prvek toho času. Možná, že i v rámci jako prvku toho času bychom možná sestoupili trošku níž a tady by nás to nějak jako děsilo, dělalo by to tady nějaký mezi, meziobrazce, třeba nějaký dvojitý týdno nebo cokoliv. Ale mě by znovu, znovu by mě zajímalo si jít jako zpátky tady k těm, k těm hajkám, to znamená na ty čtyři, možná bych to pustil třeba až k těm kulatým pěti podle, podle sentimentu. Ale to zase předbíháme, vždycky musíme obchodovat to, co vidíme na té technické analýze. To chci jenom připomenout, že i tady, tady mě to zajímá. Hruzo strašný červený Great View, což je vlastně další obchod, který jsem, který jsem vlastně rozjel, tak měl teda dnes jako černý den a dneska nám vlastně, jak vidíte, spadl o 16%. A to z fundamentálního důvodu vždycky je dobré jako vědět, i jako co se na těch trzích děje, že jo, nekoukat jenom na ty, na ty čárky, ale vědět, co je zatím. Tady my jsme jenom připomenu, spekulovali na vlastně nějaký, nějaký jako dvojitý dno, že bychom to sem mohli zavírat. To by byl jako hezký obchod. Problém je ten, že bylo oznámeno, že, že, prostě ta firma zrušila dividendy. Potom co 10 let, 10 let od roku 12 pravidelně vyplácela dividendy, tak se včera nechala slyšet, že dividendy ruší pro zatímně, že, že tu další nevyplatí. A to z toho důvodu, že se vlastně v zákulisí začalo jednat o vlastně prodeji zhruba asi 30% akcí, nebo takhle, o prode, že 30% vlastník, vlastně jako akcionář, to znamená to majoritní akcionář, se rozhodl prodat svůj podíl. Jo. A pro tuhle tu firmu je to velikánská, velikánská, záležitost a teďka prostě probíhají teda, přepokládám v kulárech, nějaký, nějaký jako dohody o tom, jak by to mohlo dopadnout. Nech, jako my tady jedeme prostě technický trading akciový, nicméně chci jenom jako dát i tomuhle tomu, nějaký jako minimum fundamentální, abyste věděli, co se jedná. Já osobně nejsem zklamaný. I na tom druhém účtu, na těch dlouhodobých akcích, tuhle tu firmu držím a držet budu. Mrzí mi, že nedostanu dividendu, která se teď měla vyplácet zhruba za dva měsíce nebo za tři, ale je tam, je tam ve hře to, že v momentě, kdy se, kdy vlastně bude teda odprodaná zhruba ta třetina těch akcí, tak ji buď můžou koupit jiní akcionáři, nebo ji můžou koupit jiní majoritní akcionáři, nebo ji může koupit i management, který, má, který taky drží poměrně dost akcí. Takže tam ve hře je spousta možností. Ovšem nás to najednou jako, nás to vlastně jako vypláchlo ven z toho, z toho tradingu. Nás to doslova nevypláchlo, my pořád v tom tradu jsme, protože máme hotovostní akcie bez toplosu, lossu, to je v pořádku, ale v podstatě je to mimo tu jako spekulaci vlastně na úrovně a na nějaký Paterny. a najednou se tady budeme muset podřídit tomu, že tam bude docházet prostě k odprodeji části podniku de facto. Že ten podnik bude jinými slovy privatizovaný. Teďka vlastně celá ta hra jenom ve zkratce je o tom, vlastně za kolik se bude prodávat, to znamená, jak budou zahraniční nebo vůbec jako akcionáři, jak budou, budou vyplaceni. V momentě, kdy my jsme do toho vstoupili na té úrovni, když se vrátím na, těch, na ten týden, jo? když my jsme do toho vstoupili na té úrovni eh, asi 2,5, tak eh, a jestliže se bude vyplácet, dejme tomu, tři, tři a půl, nebo, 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 něco takového, jo? třeba mezi tři, čtyři, tak pro mě je to v podstatě jako dob, dobrý, pro mě je to realizovaný trade, takže se nemusím, nemusím o nic starat. Spíš na, jako na tom druhém účtu mě to může mrzet v tom směru, že, jsem, že tuhle akci mám rád, chtěl jsem ji držet opravdu dlouhodobě, jakože prostě léta a pobírat dividendy. Takže, takže tohle je takový jako game changer, který se občas na děje a člověk jako to musí jako přijmout, musí na to být jako připravený a být, být s tím jako v pohodě. Nám se nic neděje, počkáme si, až se kluci dohodnou, kolik nám za to dají, nebo jak to dopadne, možná k tomu prodej ani nedojde. V každém, a třeba se, třeba se začnou vyplácet znovu dividendy, ten trh se najde a půjde si, půjde si dál svou cestou. Já buď zůstanu u tohoto tradu a když se to zvedne nahoru, tak si realizuju ten zisk, anebo si to přehodím do toho svého vlastně dlouhodobého akciového portfolia. Uvidíme. Zatím bych to neřešil. Velmi podobnou záležitostí, mimochodem, ještě poslední věc, o kterou bych se chtěl podělit, je firma Smith Micro, která naopak vlastně měla nebo má jako v tyto dny jako velice dobrý zisky, Včera to bylo zhruba něco přes 10%, dneska už vidím, že jsme na nějakých 5%, takže dělá asi 5% nahoru. Já jsem o tomhle tradu ani nemluvil, ale líbí se mi, protože zase z dlouhodobého hlediska jako tuhle firmu držím, držím ji větší množství a velice mi zajímá. A chtěl jsem si prostě tady udělat takový trade, který jsem upřímně řečeno ani jako neměl už jako čas nějak sdílet. V každém případě tahle ta, tahle ta rovina jo, vlastně, s, vlastně s těma těma dotekama pro mě byla nesmírně zajímavá a já jsem, já jsem, do toho chtěl vstoupit, takže jsem toho vstoupil zhruba za těch asi tři a půl. Ono to padlo ještě níž a to z toho důvodu, že byly kvartální výsledky, které byly slabší, než se očekávalo, ale ne o tolik, nebyl to žádný problém. Tam jde o to, že teďka je velmi hysterická, velmi nervózní doba a zvlášť pro tyhle ty, uh, prostě, uh, pro tyhle ty Russell akcie, pro, pro ty americké akcie s nižší kapitalizací, jako v momentě, kdy je tam nějaká negativní zpráva, tak jako ty investoři prostě vyprodávají. Takže to bylo vlastně, jestli se nemýlím, někdy nějaký jako, někde asi před, před dvěma týdny. Potom jsme začali se trošičku konsolidovat a teď jsme tedy tam, kde jsme a zvedáme se hůru. Takže uvidíme, co se tady bude dít. Mě tady třeba jako přitahuje, tak, takže v tomhle tom tradu jsem jak jste viděli, fakticky je teďka jako lehce, lehce, lehce jako plusový. A mě by jako vůbec nepřekvapilo, protože tady máme jako nějakou klesající trendlinku, takže mě by vůbec nepřekvapilo, kdyby jsme se jako pokusili se třeba jako dotknout tady těch zhruba asi třeba 4,5 a půl, Uh, protože zase tadyhle máme nějaký jako významný body. Možná, že bychom mohli si dovolit až někam k pěti, jo, trošičku to takhle jako probouchnout. A tady bych zase klidně jako čekal nějaký pád a klidně třeba i návrat až takhle zase dolů. A tady bych já si na to znovu počkal. Takže opět, já si tu akci jako dlouhodobě na tom druhém účtu držím. Uh, forever, víceméně, nebo nebo klidně prostě jako řadu let. Zase tady mířím teda při nejmenším na, na nějaký ty uh, jako lokální maxima a vejš. Ale tady bych se s tím hrál, protože mně se ta akce líbí, jak je živá, jak je volatilní, to znamená, nabízí mi příležitost k tomu akciovému tradingu, který na, tylo, na, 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 na vlastně V1 je relativně línej, ale jak vidíte, tak ten trh, nebo, respektive ten obchod se sepne během týdne, dvou a trvá, já nevím, tři, čtyři týdny. Není to tak hrozný. Většinou jako do měsíce ten obchod je hotový. No. Tam potom záleží na tom spíš, jak, jak to nalotujete. Takže já prostě ve zkratce jako vidím jako v tomto prostoru jako příležitost, aby ten trh mě vlastně udělal ten obchod a ideálně se mi ještě vrátil. A nebo samozřejmě teda mě může jako prolítnout, tady mě třeba, mě třeba může jako potvrdit tohleto rameno, tady bychom měli tu hlavu, tady bychom měli to rameno a potom už bychom teda stoupali v nějakém v nějakým nadšení směrem z hůru, což by nebylo nemožné, protože mimochodem tahle firma jí se podařilo vlastně uzavřít softwarový kontrakt s největšíma americkými mobilníma operátorama na vlastně jako hlídání bezpečí dětí, jejich, jejich, cesty ze školy do školy a tak dále. Pro Američany je to bezpečí jako velmi významný, takže se vlastně dlouhodobu čekalo, kdy, protože vlastně ty smlouvy už tam byly podepsané docela dlouhou dobu, ale pořád, vlastně jak, byl, jak začal počátkem roku ten negativní sentiment, tak neměl šanci se podep, jako propsat, dá se říct, jako ten, ten, jako ten pozitivní vývoj a ty, a ty kontrakty. A pak tam teda ještě byly, byly, ty horší kvartální výsledky, ale jenom lehonce. Mimochodem ta firma nemá žádný dluh, je, je opravdu i vedená svým zakladatelem, což, což, je velmi příjemný všechno. Takže zdá se, zdá se že, že, teď se teda nějakou formou chytáme. Mě by bavilo, kdyby jsme si tady prostě došli pro nějaký zisk. Já se domnívám, že ten zisk tady jako mám nastavený někde lehce pod 4,5 takže si jdu z nějakých asi 3,5 na 4,5, takže je to zase, zase, taková ta moje klasika. A vůbec by mi jako nevadilo, kdyby jsme vlastně, kdyby ta 4,5 nám to nějakým způsobem zarazila spolu vlastně s tou klesající trendlinkou a kdyby jsme zastali, se trošku, trošku vrátili sem, já bych tady zase klidně na těch 3,5 nakupoval nebo bych si případně počkal ještě i třeba na nějakých No, dejme tomu tři něco takového, ale tady už jako celkem nemá smysl řešit jako desetiny dolarů, protože, uh, protože potom o ten obchod může člověk přijít. Dobrá, takže that's it. a myslím, že to teda jako dopadlo pěkně. Tenhleten, tohleto video bylo teda především o tom, o tom úbru, který se nám prostě povedl a vydělali jsme živý finance, který i po zdanění zůstávají pořád jako velmi hezký a budeme, budeme pracovat teda i jako s dalšíma těma tradama, Budeme si čekat na Central Puerto, tam nám to asi nějakou dobu bude trvat. Budeme si čekat na Smith Micro, kde se nám to chytá hezky. Great View teda budeme zřejmě muset jako škrtnout, ale ne jako odepsat, zřejmě tam vyděláme akorát trošičku jinou formou. A už se dívám na to, že budu přidávat nějaký další, nějaký další obchod, s tím se vám ozvu příště. Takže vám přeju příjemný den, mějte se krásně a ať se vám dobře obchoduje.